Ahoj a vítejte u dalšího dílu ze hry Planet Zoo, opět v módu kariéra. V minulém díle jsme plnili oko tajky, která byla rozdělena na dva díly. Omlouvám se za prostřih, tady nevím, proč se mi nahrávání seklo. A asi jste se teďka tím pádem pochopili, když já pořád mluvím, že tenhle zvuk nahrávám zpětně. Ono nějak se mi totiž u přímé hry nenahrál. No a my se dneska jdeme podívat na velkou kalderu, neboli na hranici kráteru, což je africké safari. Jinak bych vám všem chtěl velice poděkovat za veškerou podporu, za veškeré lajky, za komentáře a opravdu moc si vážím toho, že se vám má videa líbí a děkuji za to. Get straight to it, shall I? This is our great Caldera Safari Park. It's been quite a small operation until now, but we've just been donated some land. And so, like my waistline at Thanksgiving, we're gonna expand. And I think the best way to finance that expansion is by finishing off our 4x4 adventure tour track ride. It'll be a wonderful way to let people safely see wild animals really up close. Although, if you've ever had a mandrill sit on your windshield during one, sometimes it's a little too up close. Yeah. But the main focus of the sanctuary will be breeding and releasing animals of all kinds back into the wild. And as it's a sanctuary, we'll also have to take in animals sometimes. Does that all sound simple? Good, because there's more. We also need to make sure we educate our guests and achieve a very high conservation rating. Well, that's all. Off you go. Takže, co tu máme za úkol? Vypust... Proč jsem to tak blbě střihnul? Co tam teda bylo za úkoly? No, vypustit jedno zvíře do volné přírody, dokončit tady tuhle tu drahu, na kterou, jak vidíte, jsem se hned vrhnul. Proč jsem to sakra střelil tak blbě, to nevím. Ale každopádně můžete si tady představit, jak jsem třeba stavil vláček v naší sandboxové zoo. Vypadalo to dost podobně. Jinak teda dalším tím úkolem bylo dokončit právě tuhletu dráhu, která musí mít aspoň 700 metrů. Což není takový problém, protože ono, i kdybyste to dali dokončit přímou linkou, jako já třeba teďka, tak šup. A ono to těch 700 metrů má. Nevím, co tam bylo přesně teda dalším úkolem, ale jo, mě dal aspoň 1400 návštěvníků a samozřejmě zvýšit vzdělanost našich návštěvníků aspoň na 1,2 hvězdičky. Jakože momentálně je hodně potupná a hodně nízká. A teďka, jak bychom sakra, tady bych totiž chtěl ještě udělat jeden průjezdný výběh, no a hádám, že vrata musím postavit zvlášť, no. Jo, vrata musí jít zvlášť, protože tady se nikde stavět nedají. Což značí, že jsme dráhu dokončili a můžeme ji znovu rozebrat. Protože jsou vrata potřeba. Jaké pak tam dáme, jo? Skleněné, jaké oni dávali? Tyhle ty kovové, aha. Teďka dřevěná taky ne. Kovová, to je ono. Takže dáme kovovou bránu. Ještě předtím, než začneme vůbec stavět plot, ať můžeme tu dráhu dokončit a zprovoznit. Jakože s tou dráhou budou v budoucnu ještě problémy, ale to vy na kameře neuvidíte. Ono už menší je tady. Vadí tam jeden malý stromeček, který... Jak si mi nechce to auto tu dráhu pustit dál. A co pak ty žvatlále, co ty tam zase vypiskuješ? No iu. Vždycky je milé mít tady zvířecí doprovod. No, teď už to jde. Jinak tady tento měl být... Tady tato mise v kariéře měla být taky původně na dvě,
Jenže jakmile jsem to stříhal, tak jsem si všiml, že tam je tolik nutných částí a pasáží, že jsem to proto takhle prostříhal a vidíte, nakonec jsem se vlezl do půl hodiny. A jen pro vaši informaci, já jsem to točil 2 hodiny. Takže, co máme dále? Dále je na čase vypustit nějaké to zvíře, jakože výběr je velký. Protože máme tady hyeny, kde máme zbytečně samce navíc, máme tady antilopy, kterých je nějak hodně. Ale ono se ještě něco určitě najde, že jo. Když se totiž podíváme ještě níž. Ono, vybíráme tady podle genetiky, ale... Potomci to nejsou příbuzní, takže příbuzenské křížení nehrozí, no a když se páme na genetiku, mohli bychom nechat toho samce staršího, ale ono, ono tady máme těch zvířat trošičku více. A třeba těch psů hyenovitých tam je taky hodně. Nebo samozřejmě, co se žiraf týče, nám stačí jeden samec. Takže, promiň kámo, ale ty nejsi zlatej. V tomto nám opravdu stačí jeden. No a teď už nezbývá nic jiného, než zvýšit vzdělání návštěvníků a přilákat jich do zoo o trošku víc. Samozřejmě tím musíme teda zvýšit i toto. No ale ono to pořád klesá. Proč to sakra furt klesá? Jak jsou na tom poutače? Aha. Už chápu, proč to klesá. Ono tady žádné kecadla, žádné televizky nejsou. Jediná věc, která svítí modře, je tamhle, to vypadá u terária. Tohle je jediné vzdělávací zařízení v zoo? To nemyslíte vážně, Bernie? To musíme ho napravit. Takže si vezmeme pár kecadel, které máme připraveno. Perčo, které mám já připraveno. Mám zde tuto dvojtelevizku, která se ideálně hodí k těmto výběhům, ale musím ji vysunout nahoru. Hodí se ideálně k výběhům, kde jsou 2 zvířata, takže jich tu pár hodíme. Uvidíme, kolik to vyjde. Tady máme další. Jak to cvaklo s tou ozvěnou? Tady hodíme ještě jednu, to je ještě stále k žirafám. A šup sem. Tady máme slony a zebry, výborně, takže to máme další 2 tabule. Minimálně jednu sem. Co pak ty míku? A ještě 1 tabuli hodíme semhle, omlouvám se, zruším vám trošku výhled a nestudíte ty tabuly, prosím, děkujeme. Kdybychom mohli ještě zapnout a přidat k ním něco na to kecání, že sem hodím antilopu a žirafu. Hezky jednak druhé, ze zadu hodíme 5 sadlo. Já mám 1 kecadlo vedle sebe. No i... A dáme sem antilopu, dáme to třeba na 10 metrů, proč ne? Onem k druhé tabuli, protože čas nás tlačí a upřímně chci tam jít rychle za sebou, protože se těším na mise další a jelikož, a co jste určitě teda viděli, vidíte, že kromě téhle mise mám hotovou už jenom tu příští a další už jsem nedělal, což značí, že příští díl bude poslední díl, kde zhruba vím, do čeho bych měl jít, ale proč, no já už to stejně nevím, ale to je vedlejší. Tady hodíme zebry a slony, šup sem, no a přihodíme sem samozřejmě i kecadílko na zebru, tady ovšem nemůžeme dát takové rozpětí, protože to je malý kousek k druhému. Sem teda hodíme další, pozor, ať vám to nehodím na hlavu, sem hodíme samozřejmě slony, tak aby se nekřížili, výborně, na tabuli hodíme další zebru, dalšího slona. A tady vedle máme hned hyeny, jo? Výborně. Tak sem hodíme samostatnou tabuli, 1.
se můžeme hodit krásně druhou. No a sem můžeme hodit třetí. Možná. A sem čtvrtou? No, na tu střechu asi ne, co? Kecarílko, ale počkat, proč tahle tabule je černá? Bez elektřiny? Ve vzduchu to nechceme, že? Vypadá divně, hodíme to spíš tady, takhle, ano. A teď kde můžu dát druhé, protože... Teď mi vysvětlete, jak to jsou ty lampy pod elektřinou. Asi protože to je jedna skupina, že? Sem hodíme teda druhé kecadlo. Zapneme, jak se nám lidi vzdělávají. To je moc blízko. No i u. Tady zapneme další kecadílko. A poslední tabule u hyen. A co tu máme dále? No tady je výběh. Ještě psu hyenovitý. Tak počkat, ale měl bych si dát bacha na tu elektřinu. Na šikmé ploše to vypadá divně, hodíme to sem a teďka... Pes jde tak divně. Nějaká chybička. Dáme to třeba ještě semhle. Počkat. Ale ani tady není elektřina? Je to takhle, ona vede takhle. Tam je hodně velká mezera. No nic, tak kecadlo bude tady v modrém, no. A ty dvě televize hold. Nazdar. Tak zapneme aspoň tu jednu, no. Koukám, tady je i světlo bez elektřiny. To trošku nevychytali. Zapneme pejsky a hádám, že... To můžeme hodit na maximum, ostatně hyeny jsou daleko. Tak ať to aspoň pokryje nějakou oblast. No. A co máme? Kde bychom tím pádem mohli dát ještě něco? Jo. Tady? Kde bychom tu ještě dali? Protože to je přeci jen druhá strana vzlu a zeber. To by možná šlo. Elektřina tu tak dosáhne. Takže, jo, pojďme tu hodit ještě jednou k televizi. A možná i kecadlo, uvidíme, kam se to vleze. Hodíme sem. No a sem to asi nehodíme, no, workshop jsem nechtěl. Tam už to uložené mám. Tady to bude bez elektřiny, jo? Ne, nefér, ty lampy elektřinu mají kolem. Nevadí. Tady elektřina bude určitě. Říkám, že tady elektřina bude určitě. Šup do modrého, naproto. Zapneme zebru, zapneme slona. Tady to samé. Jednou zebra prosím a jednou prosím ještě slon. Připojíme kecadílko. A zapneme třeba zebru, proč ne? Tady dáme taky a dáme tu slona. No. A teď jenom čekat, až se to zvýší. Samozřejmě potřebujeme nějak nalákat i ty lidi. Takže by asi nebylo od věci zapojit i třetí safari výběh, že? No. Pojďme do toho. Čím ještě zvýšit by se dalo? No jasně, my nemáme žádné školitele. Přece ti by mohli ještě o něčem kecat. Ještě takhle se dá určitě nějak zvýšit vzdělání návštěvníků a k tomu bychom mohli přihodit i nějaké ty přednášky, že jo? Přece jen ty zvířata. Tady to mají celkem blízko. Sem. Co bychom tam mohli dát?
Dáme žirafu, proč ne? Lze házet potravu. Výborně. No a dáme to třeba snad... Necháme březen. Ne, dáme leden. Dáme první měsíc, protože přeci jen... Nemusí být všechno stejně, sem hodíme druhé, protože my budeme chtít i něco o antilopách. Že jo, hodíme antilopu a co máme za měsíc? Červenec, tak hodíme srpen. Nebo září, srpen dáme. A proč zařval tak ten slon? Sakryš. Ten mě trošku zaskočil, abych se přiznal. No a teď se jdeme vrhnout na ten výběh. Plot už nám teda stojí. Tak je na čase, aby jsme trošku ještě ho vybavili, přeci jen co zde budeme mít. Budou zde buvoly a antilopy vrané. Další výběh s dalšími dvěma zvířaty. No, jak vidíte, vzdělanost už máme, už nám chybí jen ti návštěvníci, no. Je na čase dones další zvířata, lépe řečeno zvířata jsou na cestě, my jim jenom připravíme výběh. Něco z čeho můžou jíst, dále by to chtělo něco. No. Chceme jenom tyhle ty věci, ale počkat. Jo, to by mohli mít i doba, že jo. Jasně, nic nesmyslo, takže z toho všechno můžu použít. Sem hodím třeba ještě na kůl na drbání. No a teď nějaké obohacení potravou. Závěsné krmítko. To dáme sem, aby sem i ti lidi přišli se podívat a zvířata by měla důvod si zajít. Hodíme jim tu i jednu kouli na krmení a i tenhle ten děravý sud, proč ne? Ještě můžeme sem třeba zhodit pár těchto blbostí. Slyším, že už nám nějaká zvířata i donesla, takže hodíme jim sem ještě třeba velký kopačák. Něco, co si můžou zacvičit. No a samozřejmě vůni rostlinek. Protože zvířata nesmí zapomenout, kde voní divoká příroda. No a tady je máme. Jak nám vypadá tedy stav výběhu? Rostliny řešit nebudem. Proč bychom to dělali? Ale jde, oni by chtěli trošku více nízké trávy. Máme hodně vysoké, jo? Není nic těžšího na nápravu, že? Prostě vezmeme a přemalujeme kus. Tohle buvalo vystačí. Ale antilopa by chtěla ještě víc, jo? Tak prostě trošku přimalujeme. Jednou druhou, aspoň nám se cesty nebude koukat vysoká tráva. No, výborně, nic víc nepotřebují. A máme bronzovou hvězdu. Nice. That track ride is proving very popular with the guests. You're really giving them a taste of Africa's wildlife. And when the wind pleases, often a smell too. Listen, I know there's lots more work to do here, but once you've finished, your next project will be something really challenging. Partly because I won't be around to offer advice. I'm setting up a venture in the Arctic, which will take up all of my time. I might even get you involved in it one day. No, takže ty vyrážíš někam do Arktidy a my se zpáváme, co máme teď. Vypustit 4 různá zvířata, jasně, odchovat 3 různé druhy. Jo, to bude teď těžší, to bude zase čekací. Zvýšit vzdělání, to nebude tak těžké, protože to už máme vysoké. A adoptovat 2 gepardy. No. Máme nějaké v obchodě? Gepard? Šup sem? Jak? Tomu se říká načasování, same za samice, přímo na zlatém podnose. Takže pojďme hodit do výběhu. Mezitím se nám něco samozřejmě narodí, že ano? Nějaká ta antilopa to bude. No a my se teda jdeme podívat. Co můžeme do té přírody ještě vypustit? Bavíme se teda jednoho samce hyeny. No já myslím, že když se zbavíme ještě i dvou těch psů hyenovitých, tak taky neuděláme zle, že? Ostatně máme je tam navíc. Tak, užívejte přírody. Abychom měli splněné vypustit 4 zvířata do volné přírody. No a je na čase trošku dodělat pro geparda ten výběh, že?
Geparda mám tady. Výborně, máme pro něho dokonce i vyskoumané nějaké vylepšení, proč by ne? Je to sice zvláštní, žádného masožravce. Počkat, blbost, máme rovnou dva. Máme přece hyeny a psy hyenovi, takže něco tam asi bude. Sem hodíme tohle, kolem vody hodíme nějaké zavlažovače, ať se můžou ochladit. Hodíme jim sem mednu, samozřejmě něco na hraní. No, chtělo by to i tát na krmení, proč ne? No a samozřejmě místo, kde si budou moct uslat. To hodíme sem, takovou malou poudu. Ještě tomu přidáme, proč ne? Takhle ne, to nebude sedět přesně. Přidáme tomu ještě druhou stranu, aby prostě měli to oboustranné. Tady ty trámy, ježišmarja, to je poskladané z malých dílků. Tady ty trámy zrušíme. No a celé to trošku posuneme dolů. A přidáme tam samozřejmě něco, na co si budou naši gepardy moc lehnout. A jo, zapomněl jsem, že se to připojí. Takhle, je to suché, to by mělo stačit. Tak dáme nějakého toho geparda. Jak jsme na tom s terénem? Hodně vysoké trávy. No nic, spravíme. Výborně. Co máme dále? Všechno sedí, všechno jak má být, výborně. Už tu máme i druhého. Teplotu nepotřebujeme, mě zajímá, jestli nemůžu zdrhnout někde. Ne. Modré a žádný červený ukazatel. To je dobrý, to je dobře. Tak zapneme vzdělávání. Přeci jen je to jeden z hlavních úkolů, co musíme splnit. Našeho to můžeme dát na maximum, tady nic jiného nebude. Zatím. No a máme stříbrnou hvězdu a to jsem se díval pro jistotu dopředu. Breeding and release programs are going from strength to strength. That's the ticket. And I also see you've adopted a number of cheetahs. You're gonna have your work cut out keeping them happy. Cheetahs really prosper. Sorry, I've been sitting on that ever since you got them. Right. I should get back to packing. Now, where did I put those snow boots? To nevím. Každopádně vím, že nás čeká vypustit 8 zvířat. Musíme odchovat 5 nebo 6 různých druhů, adoptovat 2 lvě berberské. A to je důvod, proč jsem tam měl toho lva nakliknutého. Já jsem se díval totiž dopředu, co nás čeká. No a nás čekají návštěvníci, nemáme nějak omezené? Ne, ono to nejde ani nastavit tady omezení návštěvníků. Protože jich musíme do zoo nalákat 2600. Což je skoro 1000 víc, než máme momentálně, že? To nevypadá příliš jako nadějně. Ta zoo se bude muset hodně rozrůst v tom případě. No a tak ideálně začneme rovnou tím lvem, protože neumím si představit jiné zvíře, co máme na výběr, co by mohlo přilákat dostatek lidí. Protože na výběr už máme pouze potom ještě pakoně a hrocha. Nic víc už tady není. Což je hodně zajímavé. Takže tohle by měla být hlavní atrakce, co ty lidi sem donutí přijít. Sem jim hodíme ještě něco na hraní. Ale to jsem nechtěl. Jinak nevím, proč tahle mapa se potýkala s hodně velkými záseky. Častými. Proč? To nevím. Ale já tam chci bednu dát. No, šup, krabice. A byl to celoherní problém, nevím proč. Přitom jsem měl zoo, kde jsem měl i 3000 navštěvníků a hra se takhle nezasekávala jako... Se zasekává tohle údolí. No tak, jsme na tom. Jinak vidíte, že jsem si musel vzít i dokonce půjčku, protože nějak jsem nevycházel s financema. Řekněme, za kamerou bylo velké propouštění a nabídání zaměstnanců, protože hodně zaměstnanců mělo 5 hvězd a řekněme, tak trošku finančně vysávali naši kasičku. Takže místo nich jsem tam hodil jenom jedno hvězdičkové, ono to ostatně stačí. Tak snad se brzo i té půjčky zbavíme.
No a nemáme ty lvy. Už tu měli být. Trošku to zrychlím. A tady jsou. Máme splněné, že máme lvy. Takže už zbývá jenom odkovat další tři různé druhy mláďat. No a samozřejmě přilákat ty návštěvníky. Opět nic, co by nebylo zvláštní. A co by bohužel nebylo časově na krátkou chvíli. To je taky důvod, proč teda jsem nakonec to sestříhal tak, jak jsem to sestříhal, protože ty úkoly jsou repetitivní a furt dokola by to bylo na prd. Jinak tady můžete vidět, voilà, narodil se nám lvíček a já za to dostal i achievement. Opravdu, doteď jsem neměl lva v takhle velké zoo, ale přečilo v zoo, kde by bylo 10 druhů zvířat. Tady ho máte, máme sice jenom jedno lvíče, ale i to je úspěch. Jo? Přiveď na svět lvíče v zoo s nejméně 10 druhy. Což my v zoo vlastně máme, protože já jsem mezi tím přidal za kamerou pakoně, což jsem je přidal do výběhu k žirafám a antilopám. No řekněme, trošku jsem na to zapomněl, že jsem je tam dal, takže jo. Ono ve finále i ten lev, nevím jestli se počítá jako 10. druh. Pokud ano, super, pokud ne, nevadí, protože my jich tak se lvem máme 11. No a teď už zbývají jenom ti návštěvníci. Otázka, budeme muset přidat hrochy nebo ne? Protože když se podíváte, mláďata, která se nám narodila, přilákala velkou spoustu návštěvníků, ať už to byly dosud narozená, nebo překvapivě, nebo to, co teprve přichází, že? A tady je odpověď. Mláďata se o to postarala. And with those programs in full swing, we're gonna make a real difference to the wild animal population. I know it's my name above the door, so to speak, but this is your legacy now too. Except in any legal sense, because, believe me, the paperwork is a nightmare. So, before I unleash your talents on your next project, I want to give you one last piece of advice, if I may. Don't just limit your conservation efforts to the zoo. Think of the whole planet. Conserving electricity can be as important as conserving animals. Use public transport. Recycle your rubbish. To je dobrá rada do budoucna. I try to do something hands-on, like cleaning up the local countryside at least once a week, and it's kept me young at heart. I just wish it could have kept me young at hairline as well. Right. Well, the Arctic beckons. See you in a few months. Takže Bernie jdeš do Arktidy, jo? No, tak ve finále jsem ty hrochy ani do toho výběhu nestihl vypustit. No já myslím, že tím pádem to můžeme tady ukončit. Takže já vám děkuji za pozornost, loučím se s váma a uvidíme se u nějakého dalšího videa. Takže zatím, čau.